Dobře. Tak já bych se nejdřív rád představila. My jsme ze střední školy v Radlicích z oboru zubní technik. Rád bych tedy udělal krátký rozhovor s režisérem představení, které jsme právě viděli. Jak vznikl nápad tlumočit tohle představení? Vy sám jste s tím nápadem přišli, nebo to jste dostal za úkol od divadla, aby to takhle dopadlo? No mě je líto, že jsem vlastně s tím nápadem nepřišel já, protože jsem už několik stínově tlumočených představení viděl a musím říct, že když mě vlastně Naďa společně s lidmi z divadla požádali o to, jestli by se to představení mohlo tlumočit, tak mě to jednak potěšilo a jednak překvapilo, protože jsem si říkal, tak to bude pecka, ale bude to strašně těžký. Protože je to vlastně hodina a půl, kdy ten člověk nesleze z jeviště a hraje několik rolí a byl jsem na to vlastně zvědavý, strašně. Tak a chtěl bych se zeptat, tahle hra, kdy měla premiéru a je to vaše původní hra, nebo je to podle předlohy a vy jste si tuhle hru vybral, nebo divadlo vám dal tuhle zakázku zpracovat tenhle námět, tuhle hru? Tak byla to vlastně zakázka, to představení je docela staré, je vlastně už přes dva roky funguje a je to hra amerického autora Douga Wrighta, to znamená, je to přeložená hra. On za ní dostal v roce 2004 Pulitzerovu cenu, což je docela významné ocenění. A ta hra se hraje na Broadwayi s velkým úspěchem v takové velké produkci. My jsme to tady pojali tak jako intimně. Mm-hmm. Tak, já bych se chtěla zeptat vás jako režiséra. To musí být strašně těžké tohle všechno chtít po jednom herci. Jak se s ním pracoval, jak jste mu tohle všechno mohl vysvětlit, jak se to dařilo? Tak pro mě to není ani tak těžký, ono je to těžký pro něj, že jo. My jsme jenom museli najít herce, který vlastně jakoby zvládne to, ty proměny v těch rolích u vlastně jakoby umluveného představení a uslyšících je výhoda, že on může měnit tón hlasu a intonaci a způsob, jakým mluví Pavel, herec, který to hraje, tak je vlastně talentovaný hudebník. Takže on tyhle věci vlastně zvládá a my jsme se jenom museli rozhodnout, jakým způsobem se vlastně bude, jak bych to řekl, přelévat z jedné role do druhé, aby to působilo autenticky, protože on tam v průběhu té hry vlastně hraje asi 630 postav. Práce to byla dlouhá, ale strašně zajímavá, no, protože je to snad nejdelší monodrama na světě. My jsme teďka byli pozvaní na velký, vlastně nejstarší a největší evropský festival monodramat v Polsku, ve Wroclawi, a tam byli překvapení, když zjistili, že vlastně to představení původně mělo skoro 2 hodiny. Teď má asi hodinu a půl. A oni nám říkali, že za celou historii festivalu tam neměli takhle dlouhé představení, takže je to vlastně docela unikát. A teď je ten unikát už znova po druhé, protože je to vlastně nejdelší monodrama tlumočené do znakové řeči. Tak, já jsem se chtěla ještě zeptat na další věc. Vy jste viděl tohle divadlo, tohle divadelní představení někde v zahraničí tlumočené? Já jsem ho neviděl ani netlumočené, takže neviděl jsem vůbec žádnou verzi. Přistupovali jsme k tomu jako k úplně nové věci. Četl jsem jenom scénář. No. Tlumočená představení jsem viděl tady v Čechách vlastně Tygra jsem neviděl, takže... No. Já vím o 4 představení a vy jste asi viděl méně, že jo, než já.
Tak, ještě bych se chtěla zeptat, jak to bylo s tlumočníky? Já jsem si všiml, že tady se blížíte spíš jako ke stínovému tlumočení. Jak to bylo s tímhle tlumočníkem? Jak to bylo s tlumočením tady pro tu hru? Tak ono se nám v podstatě nabídlo stínové tlumočení, protože tahle parta kolem Nadi vlastně se specializuje na stínové tlumočení a my si myslíme, že je to vlastně dobrý způsob, jak podat tu hru nejenom tak, že stojí někde překladatel a v podstatě jakoby jedou titulky, ale takže ten tlumočník je vlastně součástí té hry a hraje v tom strašně krátkém čase, v tom šibeničním čase, který na to byl, se podařila asi pro mě třeba, já znakové řeči nerozumím, ale pro mě je to prostě velký divadelní zážitek. Jo? To, na co se dívám, je najednou po těch 2 letech strašný obohacení té hry. A občas se tam i stane, že ta hra nebo ty momenty dostanou jakoby nový významy tím, že je tam vlastně druhá osoba, člověk, který je jakoby ten stín a tlumočí a vlastně má svůj vlastní výraz. Takže občas se stane, že ten jeden moment nebo tu jednu větu, repliku, člověk může vnímat vlastně 2 způsoby podle toho, na koho se zrovna dívá. No já díky tomu, vlastně stejně jako ostatní neslyšící, jsme měli možnost poznat tuhle hru, takže moc za to děkuju. Takže k našemu rozhovoru je to všechno, i když já si to neodpustím, ještě se chci zeptat, tohle nebyla premiéra a zároveň derniéra, budete se opakovat tohle tlumočené představení? Ano, ano, samozřejmě, tohle byla taková, protože jsme měli opravdu krátký čas na zkoušení, tak já jsem Jindrovi, tlumočníkovi, jsem říkal, ať to bere jako takovou premiérovou generálku, aby si vyzkoušel, co to vlastně je, protože tohle je pro něj zdaleka jakoby největší role, kterou kdy měl, jo, on je hodně mladý a vlastně je to jedna z prvních prací, je to první nebo druhá práce, na podobným představení. Takže od září bude na repertoáru divadla střídavě jakoby netlumočený a tlumočený představení. Takže určitě budou moct ještě přijít. Tak já o tom budu hezky mluvit a určitě přijdou. Přeju hodně, hodně úspěchů této verzi představení, se to moc líbilo. Děkuju. Taky přeju, to stejné. Děkuju vám. Společné foto, jestli můžeme poprosit.